já se jmenuji Jiří Adamíra. Narodil jsem se v Berouně, čili nejsem čistokrevný Pražák, ale Berouňák. A bylo to tak, že můj táta byl na vojně v Berouně a maminka se jednu neděli za ním vypravila se podívat a já jsem se tam narodil. Čili já jsem jako Berouňák. Ona si říká, že jsme jako poválečné děti. Bylo 3. září 1949. A v Praze jste žil kde? V Praze jsem žil na Žižkově, to byla taková známá žižkovská čtvrť, která oplývala známými herci, například Krampol, žil tam básník Seifert, potom já. A tam jsem žil do svých 30 let, než začaly jako asanace Žižkova. To znamená, že zbourali staré domy, postavili tam nové a nás odstěhovali tady na rodící se Jižní město. Taky potom v pozdějších letech, kdy se točily nějaké kriminální filmy, tak se vybírala místa právě na Žižkově. Hospody takový ty klasický, taková ty zákoutí temný. Ovlivnila vlastně váš život nějak komunistická totalita? No dost. Dost, protože vlastně moje generace vyrůstala, ty nejkrásnější léta života prožila v tom totalismu. Proto my si daleko, my starší, říkám starý, ale starší, daleko vážíme víc ty demokracie, protože jsme ji neměli. Ty mladí se vlastně do té demokracie rodí a vůbec ji neváží. Nebo ani nevědí, co to je. Protože oni ten totalismus nezažili a můžou jako posuzovat ten rozdíl. A řekněte tam třeba něco konkrétního, co jste za té totality nemohli? No nemohli, nemohli. No tak si nemohlo cestovat. Tam to bylo tak, že jako po té Evropě socialistické, že jo, kde bylo Polsko, ale Maďarsko, co ještě tam byli, Rumuni tam byli a tak dále, tak tam si mohl jezdit na vejlety kdykoliv, na dovolený. A na západ ne. To si musel se požádat na ministerstvu zahraničí, podat žádost a oni ti jednou za 5 let pustili do ciziny. A potom si 5 let zase nemohl jezdit. A chtěl jste vlastně vy nebo někdo z vašich známých jet vlastně na západ? No takhle, v 68. když nás v uvozovkách a svobodila Rudá armáda a ty bratrské země, tak jsme shodou okolností, celá rodina byla na západě. Jo. Můj táta byl s košíkou v Americe a já byl s mámou v Itálii a moje sestra, ta byla v Anglii, dělala jako pečovatelku u rodině. Jako padnul dotaz, jestli jsem měl rád komunisty nebo nějaký ten příběh, tak vám řeknu, že ne teda, jo. Že ne, protože jednak děda byl jako buržoust, jo. To znamená, že on měl krám svůj, obchod, jo, soukromník. A tomu právě v tom 68. všechno komunisti sebrali. Teda v 68. ve 48. No, pak nám teda sebrali ten dům na Žižkově, bez náhrady. Takže to mě jako ovlivnilo ten můj postoj, že vlastně v té vládě a k tomu režimu a ke všemu. Tak jsem učil asi 10 let a byl 88. rok. Měl jsem dceru asi 7letou a narodil se nám syn. Protože manželka byla taky učitelka, tak jsme měli, jak se říká lidově, jako hluboko do talíře. Nebyly peníze. No,
přišel návrh, jako ze zhora, že bych mohl dělat řediteli školy. Ale má to jeden háček, musím vstoupit do strany. A měl jsem dělat ředitele tady. No, tak jsem se jako bránil, a manželka říkala, nebuď blbej, máš tady malé děti, budeš je okrádat, tak tam v lesnici to neudělá. No a nejdřív, než jako jsi byl oficiálním členem, tak jsi byl takovým kandidátem, to byl na rok. Jo. A když jsi se jako, říká, osvědčil, tak potom s velkou slávou tě za rok přijali. No tak já jsem teda na tom kývnul, jo. Rok jsem byl kandidátem, nezlobil se, byl jsem hodný, vzorný pan učitel a na konci roku byl tady takový jako velký SES, to je takový velký sezení, jo, byli tady ředitelé z ostatních škol a přišli tady z toho výboru, z KSČ. A nejdřív se jako hodnotil ten rok, to bylo šampáňo, chlebíčky, to je raut komunistický. No a potom říkali, tak to ta předsedkyně potom stala a teď soudruži a soudružky, ten okamžik, na který jistě všichni čekáte. Tady vám představuju soudruha Jiřího Adamíru, který dneska tímto krokem vstoupí mezi nás. Já už jsme pravenou knížku červenou, KSČ, že jo, a tak dále. A soudruhu, co k tomu řeknete, jsem se postavil a říkal jsem si, vážení soudruzi, vážení soudružky, nezlobte se na mě, já tam mezi vás nevlezu. A omluvte mě, budou 3 hodiny, já musím jít proceduru do mateřské školky. No. Tak, bylo mi ctí, vyplížil jsem se bez mách, no prostě se buďte.